Tak ahoj, a já vás zdravím u dalšího videa u Jirka v kuchyni, zase houby, jo. My jsme teď přijeli jsme zvenku, byli jsme pro jabka, byli jsme pro rybičky, byli jsme nějakou chůj, pár jsem si někde na, prostě od rána jsme. A já jsem viděla na Instagramu nebo v nějakém reelu byl recept na pečený řípky. Že si dáte do pekáčku máslo, jo, pečený houby s česnekem. Česnek a řípky. Takže nakrájíme na kousky ty hříbky. Já už je tady mám den v lednici, tak už se mi úplně nelíbí, takže je budu ještě pitvat na větší kousky. A úplně já třeba, já osobně bych to na závěr zalila ještě smetanou, ale udělám to podle receptu. No, tenhle je už nějaký divný. Jestli vůbec. Tady jsou suchořípky. Pejskové mi teď naštvaly, protože na zahradě je ukrutně rozhrabáno bahno. Takže ještě jdeme na zahradu dělat. A jenom to takhle prostě, jestli to vidíte, na ty nohy nemusím. Jo, na větší kousky. A mám to tam pekat, jo. A teď houby nemám. Jak jsme jeli, tak mi to úplně lákalo jít do lesa. Ona se nedala velký pekáč zbytečně. Tak, tady už je mám, já už to měla připravený jako, že to budu dělat včera. A nějak snad to nedošlo. Tak. A zase jdeme na zahrádku, než se to upeče, tak budu něco dělat. Ono to bude podobný podle mě jako ta paštika. Akorát, že to budete jíst. Já tam tu nohu dám, Peťovi nohy nevadí, mě jo. Tak, jo, jenom prostě krav klasika, na větší kousky, ono se to stejně speče. Takže s chlebíčkem, s tatarčičkou, tyhle jsou malý. Ten dodáme celý, to je rychlovka, hele, to je rychlovka. Zkusíme. Tu nohu suchou, jsem na to hajzlik. Zkusila i pár těch, co to bylo, suchořípek asi tam je a babka. Tak, dvojčátka, bení nekňuč, odkrojím, stejně špinavý, dobrý. A dáme tam česnek, koření a jdeme do trouby. Takže to je takový rychlo. Já nevím, jak se to bude dlouho teda péct. Podle mě 3/4 hodinky na 200, jako minule. Tak, másličko máme. Já tam říkala paní koření, tak já tam dám houbový koření. Nebo nevím, co by se tam ještě dalo dát. Já si tam dám moje klasický houbový koření. A to právě pak, když zaléte smetanou. Já už to tamhle dodělám. Tak to musí být super. To je něco, jak dělám to ragu. Tak, česnek. Nesnáším loupat česnek. Čeká to oloupuje, nekoukáte na... Tak, česnek oloupaný. Hele, některý jsem dala, tam ve videu byl na plátky. A já dám, já mám ráda, i když je takový ty kusy větší. Jo, takže jsem dala plátky i kusy. Tak. Zase plátky podle mě se spálí, že? Tak a jdeme s tím do trouby. Tak jsem na to zvědavá. Po půl hodince jsem to promíchala a vypadá to takhle. Ježiš, já bych tam dala tu smetanu. No, uvidíme, ale... Ne, dáme to s tatarkou s chlebíkem. Takže takhle to vypadá po půl hodině. Tak jsem to vyndala z trouby, to teda fakt je toho málo. Ale tak to byl jaký mini obídek. Tak já to jdu nandat teda. Tak za mě tatarku, jo, když ne smetanu. Takže tady mi pochutná. Bude vařící ještě, já jsem teď vyndala nějaký malý kousek, abych si nespálila hubu. Tak, tatarčičku. No. Jakoby položku arečky. Mm.
jednoduchý a výborný. Tu máme další houbový recept. Za mě dobrý. Co rokunko? Houby nemůžeš. Vždy tomu v oknu je to blbý, co? Tady mi jede sušička, vyzkouším jablíčka sušit, jak to bude a... Jo, jo, je to dobrý. Takže to byly... Počkej, ještě ten česnek, kde je? Kde je? No to... Žádný nemám, jo. Tady mám kousek. No, pečený česnek je výborný. Takže za mě super, vyzkoušejte. Máme další rychlý recept na houbičky. Tak jo, tak dobrou chuť a čau.